Takže zdar, vám v tomto videu ukážu rychle, jak upravit vlastně ty Twitch panely, který si můžete stáhnout na webu a jak s tím pracovat, případně photopea.com. Je to vlastně takový zjednodušený Photoshop, pro ty z vás, co nevíte, vy, co máte Photoshop, klidně si to upravte skrze Photoshop a vy budete vědět. Takže otevřu si tu šablonu, kterou jsem si vlastně stáhnul, tak si ji otevřu. Mám tady 1 až 6, což znamená 1 až 6 vlastně těch panelů. Vždycky je to poznačený tak, že to jde zleva doprava, což znamená About Me bude první, druhý bude Donate a tak dále a tak dále. Pokud si nejste jistý, co zrovna upravujete, stačí na tohleto očičko poklikat a tím si vlastně vypínáte a zapínáte ty vrstvy. Mám tady nějaký prostředí, mám tady nějaký šipečky. Rozkliknu si první, budu upravovat ten první, třeba ten About Me. Tady si vedu vlastně do složky Edit Text. Mám přední text a zadní text. Jo, zadní text je nějaká výplň. Ale budu potřebovat upravovat oba dva. Takže, jdeme tomu, budu tam chtít použít slovo, dám třeba home. Jo, to samý dám na druhé straně. Je to vždycky jenom dvakrát poklikáte vlastně na ten text, na to téčko a dostanete se vlastně k tomu psaní. Můžete jenom psát, středí se to všechno automaticky. Pokud se vám stane, že tím objektem třeba hejbnete, jo, dám Ctrl Z a vrátím se vlastně o krok zpátky. Je to jako u všech ostatních programů. Nebo mám tady historii, co jsem vlastně dělal, takže pokud se chcete vrátit v historii, můžete jenom kliknutím vrátit se zpátky. Tak, pak tady mám nějakou barvu, což znamená, tady v tom color, když poklikáte dvakrát zase na tu šedivou ikonku, rozklikne se vám nějaká tabulka, kde můžete měnit odstín. Jo, posuvníkem na odstín, dáme tomu si zelenou, dám si menší sitost, jo, a tak dále. Můžu dávat světlost, udělat si ten panel světlejší, tmavší, jo, to už záleží na vás. Pokud se budete chtít vrátit v té barevnosti a nepsat to vlastně ručně, vždycky ta hodnota je výchozí 0, tak pokud si udělám nějakou sitost a dvakrát poklikám vlastně na to kolečko, tak se mi to vrátí na tu výchozí hodnotu, jo, na tu 0. Nefunguje to u odstínu, ta se vrací vždycky na 100, takže tu přepisovat nebo ručně ji přehodit. Máme přepsáno, už víme, jak se upravuje barva. Teď důležitá věc, vlastně pokud budete chtít ten soubor exportovat neboli uložit, tak v souborech nepoužíváte uložit jako, protože pokud dám užit jako, tak budu ukládat celý ten dokument. Jo, tady to vidím, ukládat celý ten dokument, je mi to k ničemu. My chceme každou tu vrstvu neboli každý ten panel exportovat zvlášť. To znamená, kliknu si na to BG1, vlevo nahoře mám výběr vrstvu, může se vám to přepnout. Neděje se to, ale kdyby náhodou, a vlastně tady na to tlačítko download si kliknu a vždycky to stáhnu v PNGčku. Jo, když na to kliknu, stáhne se mi to. No, pak už není nic jednoduššího, než si vlíct na svůj Twitch. Ale myslím, že spousta z vás už bude vědět. A vlastně upravování panelů si můžete jedno můžete vlastně ty panely přidávat libovolně. Vlastně pomocí tlačítka plus, vrchním textem, přidat obrázek. A tady mám to BG1, otevře se mi to, roztáhnu to vlastně na celou tu šířku i výšku toho panelu. Od toho odešlu. Jo, tady na spodku nezapomínejte odeslat. A vlastně zase si dám zpátky upravit panely. Mám tady vlastně ten panel, který jsem chtěl. Ten background, co mě vlastně kopíruje, vlastně ty tři. Jo, dává to docela smysl. A takhle nějak to vypadá v tom fulhadečku. Samozřejmě, pokud mám větší širokouhlý zobrazení, nebo 2K, 4K, tak už je tam těch panelů víc. Jo, jako je tady vidět. Ale v tom základním fulhadečku jim se vlastně ukazují 3.